Na nezájem ze strany hokejbalových týmů se rozhodně nemohou stěžovat pořadatelé zimního poháru v hokejbalu, který proběhl v litoměřické Klers aréně. Do letošního ročníku se přihlásilo 10 týmů a pořadatelé tak měli celý víkend plné ruce práce. Zúčastnili se nám týmy z celé republiky, budu jmenovat například Jihlavu, Písek, Pardubice, Horní Břízu u Plzně, rozpětí opravdu kromě severomoravského kraje, ze všech krajů účastníci a jedná se o týmy, který svým způsobem i jsou na čele tabulek druhých lig. Domácím hráčům se proti minulému roku dařilo mnohem lépe a postoupili až do semifinále, kde nastoupili proti prvoligovému Rakovníku. Tomu nakonec podlehli, skončili celkově čtvrtí za Pardubicemi, Rakovníkem a hráči Loun, kteří se odvezli pohár. Turnaj proběhl za podpory města Litoměřice, Svom Litoměřice, Pur Izolace, Klub Severka a Energie Holding AS.